Well, Pete, I was just telling, you know. No, tak Pete. Babičko. Michael. Ahoj, Michale. Já jsem tak ráda, Draužku, že tě vidím. Takže se tady bavte hezky. Děkuji vám moc krát. Tak jak se máš, Michale? To je všechno pro mě? Ano. A jaký byly narozeniny? Měl jsi večírek? Ano. Podívej. Já tohle to všechno dej na stůl a uvidíme, co... co jsem ti přivedla. No, vypadáš vážně. Ty jsi měl nějakou nehodu, ne taková maličkost, tak si o tom budu vypravit. A jsi opravdu v pořádku? Jo, jo, jo. Naprosto. A já nemůžu věřit tomu, jak Michal vyrost. Podívej se, tatínku. Pozor, běž ven. David! David!